Takže čau, mé jméno je Ondra Vlček a já vás po velice dlouhé době vítám opět u videa z mého pokoje. Tentokrát to nebude bohužel nic jako prank písní nebo něco podobného, ale určitě se na to můžete těšit a tuto sérii ještě plánuju rozvést dál. Takže se nemusíte bát, že něco jako prank písní by skončil. To fakt ne, akorát prostě teď není moc čas to točit, je to celkem náročné. Bohužel musím tak trošku říct, že toto video, které točím dneska, nebude pro každého, protože bude celkem sprosté. Za tu dobu, co už teď aktivně točím na YouTube, mi začalo chodit na Facebook, ať už na osobní profil nebo na stránku, opravdu hodně zpráv. Ať už to jsou zprávy typu ahoj, jak se máš, co děláš, nebo to jsou krásně dlouhé slohovky o tom, jak jsem skvělý, a nebo, jak v dnešním videu uvidíte, ty nejnávistivější komentáře a zprávy, které mi kdy přišly. Tak jsem si řekl, proč neudělat video s názvem Nejvulgárnější zprávy od fanoušků. Předem vám chci říct, že kdyby se vám tato v uvozovkách série líbila, tak mi můžete dát like. A pokud byste chtěli něco třeba jako nejpěknější zprávy od fanoušku, určitě mi to napište dolů do komentáře a já si to rád pročtu. Ne, že bych nějak chtěl po vás zase žebrat lajky, jenom mě prostě zajímá, jestli by to k něčemu bylo a jestli se na to někdo podívá. Jak už jsem řekl, toto video není pro mladší diváky, takže do názvu určitě dám 15+, i když to ničemu nepomůže. Ale určitě nechci slyšet nějaké řeči vašich rodičů, že vás učím sprostě. Tak proto vás tady upozorňuju, že tohle bude hodně sprosté video. A nebude to sprosté kvůli mně, ale kvůli těm lidem, co mi tak sprostě píšou. Takže si to když tak vyřiďte s něma. Děkuju. Samozřejmě, aby z toho nebyl problém, tak každého, kdo mi psal, jsem musel zacenzurovat jak už jméno, tak profilovou fotku, protože by z toho mohlo být problém a já už to řešit nechci. No myslím si, že veškerou tu omáčku kolem toho už jsem zmínil a my můžeme jít na to. Pro dnešek jsem vybral, myslím, asi celkem 10 zpráv a každou tu zprávu si detailně rozebereme a podíváme se, co mi ten daný člověk napsal. Takže první zpráva, která mi tady přišla, byla z 2. prosince a přišla od nějakého kluka a zní: Seš největší píča, fkt, ty kokote, tvoje tvorba stojí za hovno, lajkujou tě malí kokoti a děcka, seru na pravopis, nebudu dělat chytrýho před tebou, nemám to za potřeby, tak hluboko se totiž nesnížím, PS. Jako tvoje trapné příspěvky by mohl dávat kdokoliv i největší kokot, ale to místo už máš ty. A mrkací smajlík, kterým to bravurně zakončil. Já jsem mu na to odepsal děkuju a on krásně nz, což značí nemáš zač. No myslím, že si to můžeme trošku rozebrat. Seš největší píča, fakt ty kokote. To nevím podle čeho soudíš, ale určitě děkuju. Tvoje tvorba stojí za hovno, lajkou tě malí kokoti a děcka. Jo, to je možná pravda, moje tvorba stojí za hovno, tak se na ní nedívej. A lajkovat mi může kdokoliv, protože každý má právo dát ten like. Seru na pravopis, nebudu dělat chytrýho před tebou, nemám to za potřeby. No, tak pokud chceš srát na pravopis, tak mi ani nepiš, protože tyhle lidi já prostě bytostně nesnáším. Nesnáším sakra, když někdo neumí gramatiku. A pravopis. Tak hluboko se totiž nesnížím. Myslím, že touhle zprávou se snížil až. Jako tvoje trapné příspěvky by mohl dávat kdokoliv, i největší kokot, ale to místo už máš ty. Ano, to je sice pravda, ty příspěvky by samozřejmě mohl dávat kdokoliv, ale bohužel ne každý dosáhl 115 000 lajků na Facebooku. Ne, že bych se tím nějak chtěl chlubit nebo tak, ale když píšeš, že to může dělat každý, tak to zkus třeba ty a uvidíme, jaký budeš mít úspěch, protože každý má tu možnost si to vyzkoušet. No nic, my se přesuneme dál. 5. února mi došla zpráva od dalšího kluka. Natočíš někdy Intererande? Odpiš ty kokot, ale hlavně, že hovoříš, že odpíšeš. Nikdy jsem nikomu netvrdil, že na své facebookové straně budu odepisovat, protože tam mám tolik zpráv denně, že byste to nepochopili. V jednom jediném videu jsem řekl, že mi můžete napsat na osobní profil, kde odepisuju opravdu všem a snažím se o to každý den a zatím se mi to nějak daří. Ale prostě omlouvám se, ale na své facebookové stránce to nestíhám. A abych ti odpověděl na otázku, Intererande nenatočím. Měj se. Tak a máme tady první zprávu od holky, která je trošku starší, ale je taková decentní, dejme tomu. Seš debil, neurážej slepčíka. To mi psala 22. listopadu 2015, kdy vlastně byl Dalibor Slepčík v Superstaru, určitě ho někteří z vás znáte. Ne, ty nejdeš debil, ty seš čurák, neurážej ho, nejseš. No nevím, jaký je mezi tím rozdíl, jakože mi řekneš horší nadávku, ale pořád si to k srdci neberu. No jo, ale to by nebylo všechno, kdyby mi 25. května nenapsala ahoj. I'm here. Trošku zvrat, nemyslíte? Další kluk, který mi napsal 27. února, což je mimochodem 9 dní po mých narozeninách. Jsi čurák a měl bys jít skočit z okna. Ty tvoje sračky, co furt dáváš všude, tak to mě mrdá už od ucha. A ostatní taky. Zaprvé nechápu, proč má každý tu tendenci hned urážet. Pane bože, je to jenom tvorba na Facebooku.
neznáš mě jako člověka, nemůžeš vědět, jaký jsem. A za druhé, co mě zaráží, co znamená sakra to, že tě to mrdá od ucha a ostatní taky. Jestli mi tohle někdo vysvětlí, tak děkuju moc. A jinak ještě vyjádření k tvé zprávě. Z okna skákat nebudu a pokud tě ty mé příspěvky tak štvou, tak máš dvě možnosti. Buď nesleduj moji tvorbu, anebo si ji úplně blokni. Jo, a ještě tu máš třetí možnost. Z toho okna můžeš skočit ty. Teď tady máme, dejme tomu, ne tak vulgární komentář, ani hejt, ale celkem objektivní kritiku, takže si to můžeme přečíst. A je to od holky z 2. listopadu. Asi 2016. Ruším ti odběr. Zamysli se nad tím, jak prezentuješ svoji osobu. Tvé příspěvky už jsou buď jen trapný viry, anebo hloupě žebráš o lajky. Dřív jsi byl fakt vtipný a tvé posty měly něco do sebe. Tvoje stránka jde do hoven. Měj se pěkně, snad si to jednou uvědomíš. Bohužel tady k tomu nemám ani žádné argumenty, protože ta holka to celkem vystihla. Ono bohužel, když asi 3 roky děláte to stejné na Facebooku, tak ty nápady se časem prostě vytratí. A vy musíte nějakým způsobem opakovat. Ale zase ostatní z vás musí pochopit, že mě nesleduje hned každý, takže postupem času se to nabalovalo a když jsem třeba jeden stejný obrázek dal v 10 000 lajcích a potom v 50, tak chápete, že těch 40 000 to nevidělo. Ale těch 10 000, co mě sledovalo už předtím, tak si řeknou, to už tady bylo. Snad chápete, co tím chci říct. A teď tady máme trošku spam. To bylo z července 2016. Už je to trapný, dělej něco jiného. Ty zmrdde. Ty žebráku, je to furt to samé, furt děláš to stejné, ty žebráku. Žebráku, hovado. Nic jiného neumíš, předtím to bylo originální, ale teď ne. Furt to děláš, žebráš, žebráš a žebráš, furt ukazuješ svůj hnusnej face, ty debilní žebráku. Trošku nechápu, co mi tím chceš říct, jako jestli to, že jsem debil, nebo že žebrám o lajky. Ale každopádně, obojí ti může být úplně jedno a to slovo žebráš je tam snad 100krát. A pokud je to podle tebe trapný a mám dělat něco jiného, tak pokud jsi tak chytrý, tak mi poraď co? A já se možná nechám inspirovat, pokud to bude zajímavý nápad. Samozřejmě, jak si můžete všimnout, takové ty hejt a vulgární zprávy přichází většinou od kluků. Nevím, z jakého to je důvodu, ale máme tady hned další. Seš největší kokot a pičus. Nechápu, jak tyhle profily mohou vzniknout. Já zas nechápu, jak ty myslíš to, jak by tyhle profily mohly vzniknout. Proč by sakra nemohlo vzniknout takový profil? Prostě to vzniklo, já mám lajky a ty závidíš. Jinak bych to neviděl. Tak jsem mu na to odepsal děkuju. A on, nemáš zač, aspoň přijmeš kritiku. A zároveň umíš přiznat pravdu. To, že jsem napsal děkuju, to jsem jenom ironicky poděkoval tomu, co si napsal. Žádnou kritiku ani pravdu jsem tady nepřijmul. Ale myslí si, co chceš. A teď tady máme asi největší spam v historii, který se mi ani nechce číst, protože to jsou úplné blbosti. Ale jdeme na to. Ty jsi taký kokot, ty jsi taký kokot. Noob. Dobrý večer a pak už jen proto jsem se zeptat, jestli se ti bude líbit. Ahoj holky a auta a tak se mi to moc fajn. S dovolením nebo ne, ale to by bylo asi tak všechno nejlepší k tomu, že jsi kokot. Není nad to se mnou spát. Děkuju za tvou starou kozu u baráku, ty žabáku. S tím obojkem okolo pasu. Ty svačino. Fakt humáč ten tvůj německý dick. Noobish trotel. Hi, hater. Žabáku, nemám rád letadlo, ale heterosexuální jezero. Chci ho na tom hradu v muzeu. Bohužel tady z toho mám tak zvláštní pocit, že k tomu řeknu jenom jedno. Doufám, že ti to nevadí. Ahoj. Tak a teď tady mám 2 poslední chaty, zase od kluků samozřejmě, ale to už jsou takové krátké chaty. Tady jeden dokonce uživatel Facebooku, takže si mě od té doby zablokoval, ale mám s ním celkem dost společných přátel. Takže doufám, že si mě někde v Ostravě nenajde a nezabije. Ale jo, tady ten to dal celkem dobře. Tak ty musíš mít hodně znuděný život, když děláš takovýhle sračky. Nemám co jiného říct, než souhlasit. Ne, samozřejmě nemám tak nudný život, ale prostě mi tohle baví dělat a proč bych nemohl dělat něco, co mě baví? Každý má své právo dělat něco, co ho baví a ostatní by ostatním do toho neměli mluvit. Můj názor. WTF 65 followers za takový sračky? Bavič nebo marnič? No, každopádně nevím, kde si vzal to číslo 65 000, protože jak na Facebooku, tak na YouTube, tak na Instagramu, tak na 2. Facebooku takový počet nemám a dlouho jsem neměl. Na Facebooku už mám nějakou tu dobu přes 100 000 a na YouTube jsem 65 000 ještě nedosáhl. Takže nevím. Bavič nebo marnič? To je zajímavá otázka. Pro spoustu lidí bavič, ale pro někoho jako si ty asi marnič, takže vlastně marním tvým časem. Takže už jenom to, že si tuhle zprávu napsal, tě muselo stát minimálně 10 sekund tvého času.
Takže jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo a trošku nový formát, který jsem vymyslel. Jak už jsem říkal na začátku, pokud by se vám líbilo něco podobného, ale třeba úplně z opačné stránky, jako že bych četl ty nejkrásnější slohovky od vás, tak mi určitě dejte like. Pokud se vám to nelíbí a podobné video už vidět nechcete, tak mi dejte dislike. Samozřejmě mi do komentáře můžete napsat, co byste chtěli vidět jako dalšího, nebo co bych měl zlepšit. Samozřejmě, pokud mi zrovna ty chceš napsat nějakou pěknou nebo hnusnou zprávu, dole v popisku je Facebook. Můžeš to napsat jak na stránku, tak na profil, ale na profilu je větší šance, že si to přečtu. Takže ještě naposled, pokud se ti video líbilo, dej mi like, pokud se ti nelíbilo, dej mi dislike. Pokud se ti líbilo hodně, můžeš ho sdílet se svými kamarády a pokud jsem se ti líbil já, můžeš mi dát odběr. S váma tady seděl Ondra Vlček, král všech vulgárních slov a u dalšího videa zase čau.